Takže zdarec, morec, lidičky, doufám, že jsem vás prostě nevylekal. Takže toto je moje první videjko z mého kanálu na YouTube a když mi dáte odběr a like, byl bych jsem velice potěšen, proto vám dělám tento speciál kvůli tomu, aby jsem měl jakoby dělat, aby jsem se nenudil. Chápete, ne? Taky jdeme tady za ten Pennyho. GTAčko, tam tomu chlápkovi hoří lava, toho může zabít, nebo ne? Hebně. Víš, že to polde, ale ta svíčka na jeho hlavu mě docela dost vytáčí. Ale víte víc, co? Jak mi to jde na tomto parku. Toto je parkour z San Andreaska. Lítání vás nezabije. Fakt? Nezdá se vám to trošičku divný? Hodně to stlumí, protože abyste pak slyšeli již tak mě. A já ten kašel stejně podat slyším. Ne. Jo, slítání vás nezabije. Opravdu ne. Lomeno parkour. Co je tady to dole? Byl jsem zbaven zbraní. No kill zone, fighting, rovná se ban. Takže toto bylo moje první videoko, hodně krátké, ale příští díly budou už takový delší. Kamarádům řeknu kanál. Vy ostatní si ho budete jakoby rozhlasovat po celém světě a tím pádem už by se mohl stát let's playerem, teda dokud znám ten instační profil. To znamená, že můžu natáčet další videa. Takže lidičky, moc mě těšilo, byl jsem rád, že jsem mohl natáčet a tady tento pohled na ten Pennyho. No, tačí se chlapičku. Fuck. Kdybych... Jo, takhle. Takže si vidíte ty FPSka, to budu mít vždycky. Takže toto byl můj díl z mého prvního dílu San Andreas. Takže loučí se s vámi Dominikáno, tedy já, a tedy uvidíme se příště. Zdar.